Dobrý den, u mikrofonu Tereza Zastálková. Dneska se budeme bavit o hodnocení informatiky za poslední 2 školní roky. Jsem tady s Nelou Heismanou, žečkou školní a obchodní akademie, a ta nám řekne své hodnocení. Nejvíce se mi líbila práce s iPady a celkově příprava a stříhání videí. Moc děkujeme za rozhovor. Nyní se přesouváme k další studence Terezy Dostálkové, která nám taky poví svůj názor. Tak Terko, co se ti nejvíc líbilo a nejméně líbilo? Tak mně se asi nejvíce líbila práce s Canvou, kde jsme dělali moc hezký zápisy do školy a různý plakáty. Pak se mi nejvíc líbilo dělání prezentací, kde jsme dělali reklamy a představovali jsme náš normální školní den. A nejméně se mi líbila asi práce s Excelem. To je asi vše. Děkuji. Tentokrát jsme tu s Kajou Knepíkovou a to nám řekne svoje klady a protiklady. Takže já bych začala trochu tou negativní stránkou a to bylo to, že když jsme prostě chyběli a dostali jsme pak domů na dodělání nějaký úkoly, tak my jsme prostě nevěděli a netušili, co s tím, že jsme na té hodině nebyli, v životě jsme to neviděli a ani doma nám nikdo nemohl pomoct, protože doma to taky nikdo nevěděl. A na druhou stranu bych ráda ocenila to, že jsme mohli využít své fotky, videa, nápady a i vy, jak jste nám vždycky ukazovala své fotky z dovolený a říkala nám k tomu vaše příběhy, to bylo moc milý od vás. Takže tak. Moc děkujeme za rozhovor. Dobrý den, u mikrofonu se vám hlásí Tereza Dostálková. Dneska se budeme bavit o hodnocení informatiky za poslední 2 školní roky. Ty to vůbec nešlo! Dobrý den, u mikrofonu Tereza Dostálková. Dneska se budeme bavit o hodnocení... Tak na své hodnocení. Ten stupňa, pojď víc sem, tam jak bych z boku. A nyní se přesouváme k další žáčce obchodní akademie Terezy Dostálkové, která nám také poví svůj názor. Tak nyní se přesouváme k další žáčce. Můžeš. Takže tentokrát jsme tu s Karolínou Knepíkovou a to nám řekne, co mám řekne? Počkej, já nemůžu říkat hodnocení. Co si myslí třeba, co si o tomto předmětu myslí, nebo jak se jí ty 2 roky líbily? Nebo jak bych zhledala ty příklady? Nebo jak bych si hodnotila prostě hodiny informatiky? No to jsme tam říkali, že jo.